týden, milí diváci. Dnešním hostem je Gabriela Filipi. Zdravíme. Přeji hezký den. Vy jste vlastně herečka, autorka léčivého divadla, duchovní průvodkyně. Chtěla byste k tomu ještě něco dodat? Já bych vás moc ráda všechny pozdravila, protože tak trochu zdravím diváky na cesty k sobě tam, kde jsem z počátku mého působení také moderovala a díky cestám k sobě vytvořila spoustu krásných rozhovorů, za které jsem nesmírně vděčná. Ať už to bylo povídání se Sergejem Lazárevem, s Alfredem Strejčkem, s režisérem Císařovským a dalšími velkými osobnostmi. A musím říci, že cesty k sobě pro mě byly z počátku mého nového tvoření, kdy jsem se vydala na svou cestu velkým inspirátorem a také domovem a také tím, co mě učilo být dobrým moderátorem. Naladit se na toho druhého člověka a být vlastně tam pro něj, aby to, co z něj proudí a to, co může být skrze něj sděleno, tak aby jsem mohla být tím prostředníkem, který k tomuto slovu pomůže. Takže za to jsem moc ráda a mám radost z toho, že se tady setkáváme na cestách k sobě. A když bych pokračovala na dotaz Janičky, tak musím říci, že mám velkou radost z toho, že už 10 let léčivé divadlo působí. Jezdí po celé republice, v Praze hrajeme na Novotného lávce a k tomuto 10letému výročí jsem si nadělila velký dárek. To je první době v covidu. Jsem začala psát nový scénář, původní divadelní hru. A věděla jsem, že je důležité lidem přinést komedii, něco, při čem se budou smát, při čem se budou radovat a při čem si uvědomí, že život je obrovská milost, kterou my lidé můžeme prožívat. A přesto, že nás ten okolní svět může trápit, frustrovat, uvádět v křehkost, zranitelnost, tak stejně je nejdůležitější si uvědomit, že být v lidském těle a moci prožívat vůně, chutě, pohledy je ten největší dar. Ono se říká, že když se reinkarnujeme a chodíme znovu do života, tak tam nahoře je velká tlačenice pro všechny duše, kteří touží, velmi intenzivně touží vstoupit do fyzického těla, protože jenom v tom fyzickém těle můžeme prožívat tyto krásné skutečnosti, jako nám teď třeba jaro nabízí, že vnímáme vůni nádherných rozkvětlých stromů a květin a zpěv ptáků, když se ráno probouzíme. A to jsou obrovské dary, které můžeme prožívat ve fyzickém těle. A já jsem právě věděla, že je důležité lidem napsat komedii, aby se mohli radovat a užívat si. A zároveň jsem tam měla takovou niternou myšlenku, že my v podstatě jako ezoterní rodina můžeme dát lidem nahlédnout pod pokličku toho, když člověk žije těmito principy a přitom může být zcela uvozovkách normální, radostný, prožívat i hezké chvíle, i smutné chvíle, hádky, i odměny, prostě všechno to, co k životu patří. Protože i když člověk žije v Bohu, žije v duchovním propojení, tak je stále člověkem živelným, živoucím a prožívajícím běžné starosti každého dne. A toto všechno jsem se tam snažila napsat a skutečně mou velkou inspirací byla má skutečná rodina na jevišti. Mi hraje mou dceru divadelní, má skutečná dcera Sofie Karochová Filipi. Manžela mi stvárňuje na jevišti můj kolega herec Mário Kubec, kterého můžete znát z představení Víkend s Bohem anebo z našeho společného představení Anastasia. Nutno říct, že jeho postava je takovou směsicí dvou ideálních mužů. Mého manžela a osobnosti Mária Kubece. A tato divadelní postava v sobě spojuje tyto dvě osobnosti a myslím si, že
v podání Mária Kubece. Opravdu se často stává, že ženy chodí několikrát na toto představení, aby si mohly užít jeho charismatický herecký projev, který se neuvěřitelně projevuje v komediální poloze. Mario je geniální komik a musím říct, že to zkoušení terapie rodinou bylo někdy těžké, protože Mario žije v Krušných horách se svou rodinou, tam budují na 7 hektarech půdy, staví dům se slámy, mají koně a teďka postavil divadelní pódium, kam jezdíme hrát a kam jsme taky jezdili zkoušet. A nebylo to snadné, protože my tři ostatní herci jsme se vždycky museli zbalit, odjet do Krušných hor a tam jsme společně tvořili, ale bylo to úžasné. A jsem za to nesmírně vděčná, protože když jsem tu hru napsala, tak jsem opravdu netušila, jaký to bude. Protože nikdy nevíte, než ten divák usedne a začne tu divadelní hru prožívat, jestli se mu bude líbit nebo nebude líbit, jestli pro něj bude mít nějaký smysl, nebo jestli jsem napsala jenom prostě komediální blázinec, ale teď už to konečně vím, jak nádherné to je, jak velká milost přišla z hůry, že jsem byla vedena v tom psaní té hry, protože terapie rodinou je skvělá a ty reakce diváků jsou ohromné, kromě toho, že píší, jak jim nejenom vrátila radost takhle do života, ale že je i velmi hluboká a poučná. Lidé na závěr tohoto představení, kdy jsme napsali novou podobu modlitby ho Ho'oponopono, tak lidé pláčou a zpívají s námi a to všechno po 2 hodinách, kdy prožijí život 2 partnerů. Zralé ženy a zralého manžela, kteří mají dospívající dceru a ta zápletka přijde s tím, že do jejich rodiny přijde dcery nová láska. Ital Ettore Galotti. A s tím se začnou v té rodině odehrávat velmi neuvěřitelné záležitosti. Jak si myslíte, že je humor důležitý v životě? Tak to je možná to úplně největší koření, které v životě potřebujeme, abychom se dokázali smát, ale zároveň, abychom já jako herec, jako bavič dokázala lidi pobavit. A ten humor, proto jsou třeba také zdravotní klauni, kteří přicházejí do nemocnic mezi děti nebo mezi dospělé, kteří prožívají mnoho dnů na lůžku a nebo třeba také odchází na druhý břeh. A toto je obrovský dar těchto lidí, kteří takto chodí pomáhat, aby vlastně každý ten úsměv, každé to zasmání se, každá ta jiskřička, která vstoupí do lidského oka, do lidské tváře, tak rozjasní a říká se, prodlouží ty minuty toho života v lidském těle zase o kousek dál. Proto vždycky, když člověk dostane obrovský záchvat smíchu nebo se dokáže dlouho smát, tak se říká, jo, a teď jsem si určitě aspoň o půl roku ten život posunul. Já teda musím říct, já úplně miluju takové ty okamžiky, kdy se najednou člověk v tom smíchu ztratí a nedokáže se vůbec ovládat. A to jsem mívávala se svojí maminkou, když jsem byla v pubertě, tak máma na to nedávno vzpomínala, že je to líto, že už to tolik neprožíváme, protože tolik spolu nejsme, ale často se nám to děje zase mně s mojí rodinou, že najednou se prostě něco řekne a člověk dostane takový záchvat smíchu a tím smíchem nakazí ostatní a vůbec se to nedá ovládat a já myslím, že to je skvělé, když se to nedá ovládat a člověk se v tom smíchu tak nádherně ztratí, tak to úplně vnímám jako takovou velikou milost, jako kdyby andělé smíchu a humoru navštívili tu společnost, ve které jsou, což věřím, že se děje i při terapii rodinou a tak nenápadně je lechtali a užívali si to, že se ty jejich lidští chráněnci usmívají a radují ze života. Takže humor, jedna z nejdůležitějších záležitostí léků a koření života. Co byste chtěla divákům říct o andělech, že si myslíte, že neví? Jakože co diváci neví o andělech a chtěla byste jim to říct?
Vlastně moje první téma, má první divadelní hra Anděle v mém srdci byla inspirována irskou mističkou Lornou Birne, která napsala knihu Anděle v mých vlasech. My jsme se tenkrát před lety, taky už to bude 9 let, s Lornou setkali a já jsem jí namluvila knihu Anděle v mých vlasech a dala mi požehnání pro to, abych toto představení mohla tvořit a vlastně skrze něj začít působit, abych byla takovým prostředníkem mezi andělskými světy a těmi našimi fyzickými světy, aby lidé pochopili, že na světě nejsme sami, že Bůh, stvořitel, dal každému z nás dar svobodné vůle a my se můžeme rozhodovat, jestli budeme věřit jenom tomu, co vidíme očima, co je kolem nás a jestli jenom tato část, tento výsek je životem, anebo jestli ještě něco, co i když třeba běžným zrakem nevidíme, ale velmi silně propojuje a inspiruje náš život. A to jsou třeba právě ty nádherné andělské bytosti. Já, když jsem začala tuto knihu načítat pro slepeckou knihovnu, tak mi se ty zázraky začaly dít už i každým vstupem do studia. Že jsem najednou začala vnímat, jak se ty andělské bytosti tak tetelí v tom prostoru ve studiu a mnohdy mě přivedly i mnohé humorné chvíle, jako otáčení stránek a rychleji, než jsem načítala a tak. A já musím říct, že mám velkou úctu a lásku k andělským světům. Měla jsem možnost i mnohokrát nahlédnout a zahlédnout andělské bytosti kolem lidí. Třeba když můj syn byl menší a měl vysoké horečky a tak každá maminka se trápí tím, když její dítě je nemocné a tak jsem u něho ležela a modlila jsem se, aby už se mu ulevilo, aby už se to fyzické tělíčko přes tu horečku zase nadechlo a najednou jsem viděla, jak kolem jeho tělíčka zezadu jej objímá jeho anděl strážný a byl to moc krásný pohled. Mimochodem taky si pamatuju, že vlastně takové jedno z prvních vidění andělských průvodců jsem právě měla na cestách k sobě, když jsme seděli s Alžbětou u čaje a s námi tam byl pán, který se tam staral o zahradu. A ten pán si tam k nám přišel sednout k tomu čaji a já jsem najednou viděla nádherná křídla kolem něj. A Alžbět si všimla, že to vnímám. A tak jsme si tak o tom hezky povídali. To bylo takové první fyzické vidění. Ale není to o tom, že bychom měli jako lidé usilovat o to, že bychom chtěli fyzicky zahlédnout naše anděly. Nemluvím o tom, že každý z nás je jinak nastaven. Někdo má ty vnitřní pohledy tak jako vhledy, jako když se díváte na film a fyzicky vidí. Někdo naopak vnímá vnitřně, vnímá pocitama. Někdo vnímá zvuky. Někdo vnímá vůněmi. Ale to úplně nejdůležitější není jako člověk pracovat na tom, jestli zahlédnu do duchovních světů a zahlédnu někoho z jemně hmotných bytostí, ale myslím si, že tím nejdůležitějším úkolem je stát se pevnou a laskavou bytostí, člověkem, který svůj život žije ve prospěch druhých lidí, že si našel cestu, jak být prostředníkem pro ty druhé, jak moci pomoci. A k tomu máme každý z nás nějakou cestu, nějaký úkol. Já ji mám třeba na jevišti, ale někdo druhý, kdo se teď na nás dívá, ji má třeba, když upeče nějaké dobré koláče a donese je lidem a oni tu radost z těch koláčů vnímají a tak to bychom se mohli dotknout vlastně každé lidské činnosti, kterou jako lidé můžeme provozovat. A když tam vlastně pošleme nebo
ani ne o to, že bychom usilovali a posílali, ale když to, co tvoříme, tvoříme v lásce, tak se to potom láskou stává a naplňuje zase ty druhé, kteří se s námi setkávají. A abych tedy toto andělské okénko uzavřela, tak já jsem vytvořila i vytvořila jsem meditace andělské, které můžete kromě jiných věcí najít u mě na webu. A musím říct, že jsem si uvědomila, že skutečně mnoho lidí po tom andělském setkání touží. A proto také čas od času tvořím kurzy, jako jsem měla naposledy vánoční kurz setkání s anděly, s andělskými bytostmi, kde jsme se skrze meditace a kontemplace setkávali s andělskými a archandělskými a dalšími hierarchiemi andělských bytostí, protože ta hierarchie je mnohočlenná, takže bylo i krásné setkání se serafy a s cherubíny a bylo to velmi silné a jsem za to moc vděčná, že jsou mi stále takto nakloněni, že mohu být tím prostředníkem mezi těmi andělskými světy a těmi našimi a mohu takto druhé provázet. Myslíte si, že mají andělé smysl pro humor? Ale obrovský. Já si myslím, že to je úplně jedna z jejich jako nejintenzivnějších vlastností. Oni milují se smát, oni milují se radovat a tak jako třeba v představení tam říkám, že jedna z jejich humorů je, že mě ráno tahají za vlasy a vytahávají, abych už stala z postele a šla si užívat toho dne a šla si s nimi užívat. Stejně tak si myslím, že když se děti smějí, když se malé děti smějí a díváte se jim do očí, jak se radují z toho, když se cákají ve vodě v kaluži nebo když jsou celý zapatlaný od zmrzliny, tak u toho jsou určitě také naši andělé, jednak naši andělé strážní, kteří jsou vlastně darem od Boha, kdy každý dostáváme, když jdeme dolů na matčina našeho anděla strážného, anděla průvodce, ale potom se setkáváme během života samozřejmě s dalšími a dalšími andělskými bytostmi, kteří právě mají různé úkoly v našem životě v tom, abychom mohli tím životem jít. A to je právě nádherné, že vlastně můžeme si kdykoliv o ty duchovní bytosti opřít, že i když prožíváme krásné chvíle nebo i chvíle bolestné, že můžeme v modlitbě požádat, že můžeme se radovat a že je určitě i skvělé, nejenom vlastně pořád něco chtít a pořád něco žádat, ale že je úžasné i třeba čas od času to obrátit a říct a co pro tebe dnes, Bože, nebo můj drahý anděli, mohu udělat já. A najednou třeba zaslechne člověk nebo uvidí nějaký obraz ve svém snu, čím může být prospěšný a čím třeba udělat radost naopak těmto duchovním bytostem. Vy se zabýváte i tématem smrti. Provázíte duše na druhý břeh, říkám to dobře? Tak úplně to bych si nedovolila říci, že jsem, bych řekla, převaděčem, kterým bych naplňovala každý den. Bylo mi dáno, že jsem mohla být u pár okamžiků přechodu, ale myslím si, že tu největší převaděčskou činnost tvořím představením Dar z nebes, které je o životě po životě a které, když jsem navnímala, že ji musím uvést na divadlo, tak jsem si uvědomila, že to je právě to představení, které lidem pomůže v tom přijmout smrt jako součást života. To, co se teď děje nebo intenzivně dělo kolem nás s covidem a teď s válkou, tak to všechno se vlastně týká jednoho tématu a tím tématem je právě smrt. A ta společnost, když si já vzpomenu na to, jak jsem byla vychovávána ve školách a lidmi, se kterými jsme se setkávali, tak většinou je to tak, že děláme, že smrt neexistuje a
vlastně, když potom ten okamžik přijde, tak jsme velmi překvapeni a v podstatě až v takovém nevyužitém, somnambulním bytí přecházíme na ten druhý břeh, což je obrovská škoda, protože vlastně celý život je přípravou na ten okamžik, kdy potom jednoho dne se z těla budeme vyvtělovat, to tělo tady zanecháme a v té věčné duši budeme pokračovat dál. Oni o tom samozřejmě mnozí moudří vědí, proto Sokrates, Platon, dávní filozofové psali o reinkarnaci a psali ta rituální, přechodová učení, jak provázet umírajícího, jaké verše mu říkat, jak vlastně otevírat ten druhý břeh. Proto, když jsem se setkala s Raymondem Moodym a mohla jsem mu být po několik dnů průvodce nejenom na jevišti, ale že jsem s ním i vytvořila rozhovor, který teda vřele doporučuji, najdete ho jak na mém webu Gabriele Filipy, tak i na YouTube Léčivého divadla. Je to jeden z mých nejkrásnějších rozhovorů a také z nejkrásnějších setkání, které jsem měla, protože Raymond Moody, promiňte Raymonde, jestli teď budu příliš odvážná a řeknu, že si myslím, že jste reinkarnovaný Platon, ale on je prostě zrozená láska a jak jistě všichni víte, že psal knihy o životě člověka, o těch okamžicích nízkých, blízkých prožitků smrti. To znamená, že když jsme se třeba topili nebo díky operacím jsme se na chvíli vyvtělili a měli jsme vlastně ten blízký prožitek smrti. A nebo potom později už i prožitku toho, že jak prozradil ve filmu Williama Poltykoviče, že teď už ví, že existuje život po životě, tak on je také pro mě obrovskou inspirací toho, jak je důležité smrt začít přijímat už v těch okamžicích, a to také v tom rozhovoru zmínil, kdy jsme ještě plní sil, když ještě můžeme vlastně v tom plném vědomí zavnímat to, co je důležité v životě a to, co je důležité v životě po životě. A tím nejdůležitějším je, že tady v životě každou naší myšlenkou, každým naším skutkem, tím, co děláme, jak se na druhé tváříme, jak o nich smýšlíme, tak tím chystáme cestu nás samotných v životě po životě. Neboť jako bytosti jsme vlastně v takovém energetickém vyzařování, frekvenci, která potom nás také zařadí v tom působení v životě po životě. A určitě bychom si všichni přáli ideálně jednoho dne usnout a probudit se právě v těch andělských prostorách a setkat se s těmi, které jsme milovali a kteří nás třeba v tom nebeském putování předešli. Ale k tomu je také důležité takový život žít, abychom se takhle jednou mohli radovat. A představení Chlapec, který viděl pravdu, to je další představení, které mám, což je zase příběh jasnovidného kluka, který právě vidí do těch jemněhmotných světů a vidí příčiny lidských nemocí, lidského utrpení, vidí duše zemřelých lidí, kteří třeba nepřešli ještě na ten druhý břeh a zůstávají v těch prostorách, ve kterých působili, tak jednou k němu přijde dědeček, který už je zesnulý a říká mu: chlapče, víš, co je ze všeho nejdůležitější tady z místa, odkud já to vidím? Je to láska. Tady nejsou důležitými ti, kteří bývali studovanými profesory a měli úspěchy v politice, umění, ale ti, kteří dokázali rozdat tolik lásky, kolik jenom unesli a byli toho schopni. A protože láska drží svět pohromadě a kdyby Bůh nebyl láska, svět už by byl na cimpr campr. A proto je tak strašně moc důležité tvořit láskou a i v těch našich světech, které teď žijeme, protože žijeme skutečně ve velmi silném transformačním přechodovém období, které
nám nabízí být, žít v kritice. Vlastně v kritice toho, co kdo jak dělá, ale je určitě důležitější vždycky, když přijde takový ten impuls kritiky, tak převést to, a co by v tuto chvíli řekla nebo udělala láska, nebo co by v tuto chvíli udělal nebo řekl Ježíš. A najednou tím transformujeme náš život, naši duši, naše okolí, protože se tím dostáváme do zdravého vyzařování a zdravého působení sobě i těm druhým lidem. Co se děje s dušemi, které nepřejdou na druhý břeh? Záleží jak s kterými. Určitě velmi inspirující je film španělských autorů La Nuestra Nova, Náš domov, kterému byl autorem scénáře slavný jasnovidec Chico Xavier. A on tento příběh napsal na základě svého duchovního průvodce Emanuela, který jej provází a který mu dává právě rady, jak léčit druhé lidi a jak žít svůj život. A je zajímavé, že ten Náš domov vlastně vypráví příběh lékaře, který, když byl ještě ve fyzickém světě, tak měl velmi materiální až materialisticky vnímající život. To znamená, že léčil ty, u kterých věděl, že to bude mít nějaký společenský význam, a tam na ty druhé tak jako se díval tak trochu, že až přijde ten okamžik, tak teda se jim bude věnovat, a tento člověk, tento lékař přejde na druhý břeh a vlastně si najednou na základě toho začne uvědomovat všechny ty skutečnosti. A my díky tomuto jeho putování můžeme nahlédnout do toho, jaké to třeba jednoho dne bude. Musím se přiznat, že když se dostane do takzvaného barda, do prostoru, kde jsou ti lidé, kteří se věnovali alkoholu, sexu bez lásky, drogám, lidé, kteří ubližovali druhým lidem, nebo skutečně nežili. Tam je to strašně zajímavé, že tenhle ten lékař, oni mu pořád říkají, ty jsi sebevrah, proto vlastně nemůžeš přejít tam dál, tam nahoru. A on říká, já nejsem sebevrah, já jsem si nesáhnul na život. Ale oni mu říkají, ano, ty jsi byl sebevrah, ty jsi nežil svůj skutečný život, svůj skutečný duchovní potenciál, který si mohl v životě naplnit. A když mu to vlastně potom jednoho dne dojde a pomůže tam lidem, kteří tam, nebo těm duším, kteří tam jsou okolo něj, tak vlastně díky tomu jeho procesu poznání a té milosti se vlastně zase dostane dál a může se učit dál a může pomáhat dál i tam na tom druhém břehu. Proč to říkám, že je mnoho duší, kteří, když během života vlastně věří jenom tomu, že smrtí život končí, tak nechtějí uvěřit tomu, že tam je pokračování, že i tam můžeme chodit a vzdělávat se, že i tam se můžeme věnovat činnostem, které jsou krásné, jako třeba chodit do divadla nebo na koncerty. A tak vlastně tyto lidé tím, že tomu nevěří, tak často se trvávají v prostorách, kde žili. To znamená třeba, když vybudovali domov a měli k němu příliš velkou svázanost, tak jej prostě nechtějí opustit. A tak, jak se tam třeba právě zase v představení Chlapci, který viděl pravdu, sděluje, že tatínku, nesedej si tam na tom křesle, v tom křesle sedí strejda Vili. Tatínek se strašně rozlobí, protože je nevěřící a absolutně nemá pochopení pro jeho syna, který je jasnovidný, a říká, pro boha, o čem to mluvíš? Vždyť strejda Vili zemřel už před 2 lety. Můžeš jít laskavě do svého pokoje a přemýšlet o sobě. A tak tyto duše třeba takto se trvávají v těch domech a v těch prostorech, a proto je tak moc důležité, když nám třeba někdo zemře, tak nechat za něj, pokud je člověk věřící, nechat za něj sloužit mši, aby si
ta duše mohla ulevit a mohla projít dál, anebo aby si vůbec, proto jsou třeba důležité moc obřady pohřbu, protože často ty duše, které zemřely a které se odtělily, jsou přítomní tomuto obřadu a oni si v tu chvíli uvědomí, že už ta jejich fyzická cesta skončila a že je potřeba jít dál. A když už teda jsme u té smrti, tak je určitě důležité zmínit, že ti, kteří tady zůstanou po těch, kterým někdo zemřel, tak je důležité, aby v těchto okamžicích právě pohřbu, rozloučení, sobecky neplakali, sobecky nechtěli, aby se ten zemřelý, kterého milovali, vrátil zpátky, protože tyto tužby, tyto slzy, ta touha, aby se mi ten, kterýho jsem miloval, vrátil zpátky a byl vedle mě, nedovolují tomu odtělenému, aby se právě mohl přesunout na ten druhý břeh, aby se mohl věnovat zase té cestě duše, která je teď v programu jeho duše a ono ho to i fyzicky trápí, že se pořád takto vrací nazpátek. Tak jestliže ty svoje milované zemřelé skutečně milujeme a uvědomujeme si ten rozdíl mezi tím, že je to těžké tady zůstat sám a rozloučit se s tím, koho jsme milovali, takže tu největší lásku právě projevíme tím, když se za něj pomodlíme, když mu třeba věnujeme mši za zemřelého, když rozsvítíme svíčku, když budeme vzpomínat na to krásné, co jsme spolu prožili, ale zároveň s tím plným vědomím toho, a teď už ti žehnám na tu cestu tvé putování duše, která pokračuje dál, tak tím mu neskutečně prospějeme a pomůžeme mu tak s lehkostí projít dál. To když se třeba nastěhujeme někam do bytu a zjistíme, že tam nejsme úplně sami. A třeba s tím duchem, nebo jak to budeme nazývat, tak nám tam není dobře. Co můžeme udělat? Tak ono je především zapotřebí respektu. Respektu vůči jakémukoliv prostoru, do kterého vejdeme. Já když přijíždím do různých divadel, do různých divadelních sálů, tak se vždycky pomodlím k duchu toho prostoru a požádám jej o spolupráci, o to, abychom tam mohli tvořit. A to stejné se děje v domech, bytech, anebo taky v hotelech, do kterých přijíždíme. Jak když přijíždím někam na odpočinek nebo někde, kde hraju a mám spát v cizím hotelu, tak si vždy vytvořím modlitbu. Poprosím Archanděla Gabriela, Michaela, Uriela a Rafaela, jestli by byli tak laskaví a rozsvítili svá světelná sloupoví a byli pod ochranou a byli i já jsem mohla být v jejich ochraně a mohla tam v klidu odpočívat. Poprosím ty duše, které tam jsou, aby dám jim modlitbu, věnuji jim modlitbu, že vždycky, když člověk věnuje někomu modlitbu, tak se často stane, že mu pomůže právě, je to takový ten impuls, že mu pomůže se odpojit a jít dál, ale samozřejmě je i spousta urputných duší, které jako v žádném případě nikam dál jít nechtějí a dokonce ani nechtějí uvěřit tomu, že by své tělo neměli a rozčiluje je, že jim leháme do jejich postele a že se v tom jejich prostoru chceme roztahovat a proto je třeba také fajn pracovat s takovými technikami, jako je třeba ochranné vejce. Takové techniky jsem třeba mimochodem vytvořila ve svém produktu, také ho najdete na webu Tajné rituály, kdy pracuji se šamanskými technikami ochrany. Vy si můžete představit, že jste jako to malé dítě, ale už v podobě velkého člověka vlastně v ochraně vejce. Toto vejce může být v různých světelných vybaveních, ale jedno z nejsilnějších je právě s ochranou zrcadla. To znamená, že to vejce má zrcadlový plášť a v tu chvíli vy jste vlastně neviditelní právě pro ty duše nebo pro ty
různé astrální bytosti, které jsou zvenku a oni vás nevidějí, takže když chtějí jít k vám a chtějí se na vás podívat, tak se najednou dívají skrze to zrcadlo sami na sebe a v tu chvíli už nemají proč u vás setrvávat. Mimochodem, jedna z takových zajímavých příhod, kterou také popsal kdysi slavný Edgar Cayce, spící prorok, tak byla příhoda, kdy byl se svými kamarády na oslavě a bujně se věnovali alkoholu a jeden z těchto lidí tam měl lehkou příhodu, infarkt, a v tu chvíli měl možnost vidět na to, co se děje zvenčí, a viděl, jak ti jeho přátelé, kteří už byli hodně opilí, tak díky tomu, že se v podstatě vzdalovali tomu svému, té své duši, tomu svému tělu, tak se v jejich tělech, a teď nemyslím ve fyzickém těle, ale myslím v těch jemných tělech, které jsou kolem nás, ty různé vrstvy, pokud by to někoho zajímalo, tak to krásně popisuje Rudolf Steiner v Antroposofii, ale když se budeme tedy jenom tak jako lehce dotýkat těchto témat, tak to, co nazýváme aurou, tím naším vyzařováním, tak v té naší auře, když příliš pijeme alkohol, když užíváme drogy, když se díváme na filmy s násilím nebo se sexualitou, která je zosobněná sexem bez lásky, nebo i když my se třeba věnujeme sexualitě bez lásky, to znamená, že propojujeme své fyzické tělo s někým, koho třeba nemilujeme, nebo že nám to nečiní radost, tak to všechno právě dává možnost těmhletěm odtěleným, těmhletěm odtěleným dušem, kteří na to byli zvyklí během života. Když byl někdo alkoholikem, tak prostě není pro něho snadné na tom druhém břehu bez toho alkoholu žít. A tím, že nemá fyzické tělo, tak konci nemůže ten prožitek toho alkoholu sám na sobě užít. A potřebuje se právě přivtělit na někoho, kdo ten alkohol miluje, kdo je alkoholikem a vlastně má ten prožitek, a tím, že vlastně já vytvořím ten prostor, tu díru ve své auře, tak vlastně umožním tomu té duši, která byla alkoholikem, vstoupit do sebe a ona vlastně skrze mě si toto může užívat. A to právě popisoval i ten Edgar Cayce, jak to bylo neuvěřitelné, když to najednou mohli zahlédnout, jak ty duše odtělené, které byly těmi alkoholiky a lidmi, kteří užívali drogy, jak se najednou prostě přisávají na to fyzické tělo člověka a vlastně u něho setrvávají a následně ho nutí k tomu, aby vlastně pil. A to je právě to, že najednou prostě žijete vedle alkoholika a máte pocit, že se ten člověk ztrácí, že už to není on, že už s váma mluví, jako kdyby to nebyl on, obzvláště když je opilý, protože v tu chvíli vlastně má nadvládu tahleta přisátá duše, ta entita, a najednou má nad vámi nadvládu a ovládá vás. A tak si myslím, že je důležité, protože tady nechci příliš strašit, ale vlastně je důležité to vědět, protože vím, že cesty k sobě sledují už lidé, kteří nějakým způsobem mají povědomí o těchto různých skutečnostech, že je důležité žít v čistotě. Že je důležité žít v čistotě nejenom v tom fyzickém těle, ale i v čistotě myšlenek, v čistotě slov. Toho, co z našich úst vychází, logos, slovo. Proto na počátku, když byl stvořen svět, přišlo slovo, Bůh. Tak je důležité, jak svůj život žijeme. Vy se také zabýváte tématem zralého ženství. A co obohacujícího vám tato zralost přináší do života? Ano, já jsem letos oslavila kulaté narozeniny právě při premiéře terapie rodinou. Jsem slavila zároveň i své padesátiny a uvědomila jsem si, že
mnoho těch lidí, kteří třeba přicházejí do divadla nebo kteří jsou účastníky mých kurzů, jsou podobně ženy jako já, ženy již zralé, ženy, kterým dospívají jejich děti a postupně se přesunují do toho období, kdy se zase vrací k sobě, ke své síle, ale mnohdy se stává to, že jsme se natolik jako ženy oddali péči o ty naše děti, o naše domácnosti, o našeho partnera, až jsme dočista ztratili sami sebe. A najednou je ženě 50 a zjistí, že nemá žádné koníčky, že nemá smysl života, protože ten smysl života byl v té péči o ty děti a že je najednou prázdno. A to je velká škoda. Protože v tomto věku má žena obrovskou sílu. Protože už nemusí přivádět na svět děti. Už nemusí být tou, ve které se dává prostor na nový život, ale je tou, která je moudrou, která je zralou, která je nádhernou sílou a oporou druhým, tak jako to bylo v Božině Němcové v babičce, protože všichni tak milovali babičku, že ona měla v sobě tu klidnou zralost, tu něhu, tu konejšivou náruč, do které všechny ty děti utíkaly, aby se v ní mohly ohřát a aby v ní mohly spočinout. A to je vlastně tím dalším nádherným úkolem nás žen, které vstupujeme do tohoto zralého věku, abychom přijímali nejenom tu proměnu toho fyzického těla, to je prostě život a je krásně spravedlivý. Všichni jsme byli nejdříve mladými, pak žádoucími a teď jsme zralými a tu oslavu toho života můžeme skutečně si užívat plnými doušky a určitě víte, že je spousta nádherných zralých žen, které svou sílu, charisma a empírii absolutně nestrácejí. Když si vybavíte tvář Martičky Foučkové, se kterou jsme teď byli odměněny řádem Elišky Přemyslovny pro ženy, které se věnují v kulturním, sociálním životě druhým lidem. Tak já, když jsem byla s Matičkou Foučkovou, kterou, doufám, že se na mě nebude zlobit, ale když prozradím, že už je jí 85 let a ona je tak jiskřivá, tak nádherná, tak inspirující. Já jsem moc ráda vždycky, když si spolu můžeme povídat. Anička Strunecká, také další vzor krásné zralosti ženství, Jitka Molavcová. Když to byla Miluška Kubíčková, kterou jsem milovala, se kterou shodou okolností na cestách sobě jsem také kdysi tvořila rozhovor, která odešla ve 92 letech. V nádherném ženství, ale skutečně. Já jsem za ní chodila potom v těch posledních dnech do nemocnice, protože se bohužel zlomilo rameno, které pak teda bylo příčinou i toho už potom odchodu na druhý břeh, ale ona byla opravdu fyzicky krásná. A proto bych tím tak chtěla dát impuls nám všem ženám, že je také důležité to nastavení. Jestliže my si v hlavě řekneme, jo, tak 50, tak to už je konec. To prostě tělo odchází, tady všude jsou vrásky. Ano, já mám tady všude vrásky, ale já prostě miluji svoje vrásky, protože každá ta moje vráska je nějakým příběhem, který jsem v životě žila, který jsem si odplakala, který jsem si odbolela, anebo taky proradovala. A to je prostě nádherný obraz mého života. A my, když takto budeme vlastně vnímat to naše zralé ženství, tak prostě nikdy nemusíme být staré, schoulené babičky, ale naopak můžeme být zářící bohyně, které prostě jsou tou náručí a tím domovem všem, kteří k nám přicházejí. A proto já teda také tvořím mnoho kurzů pro ženy a inspiruji to ženství, které v nás ženách je k tomu, abychom milovali to ženství ve všech podobách, které máme. A teď shodou okolností jsme právě
procházejícím, prožívajícím kurzu Vnitřní síla, kde se opravdu věnujeme vnitřní síle člověka a jsme tam ženy různého věku. Já myslím, že tak, jak jsem se dívala, tak jsme tam ženy od 30 do 80 let a wow, to, co tam vzniká, jaká síla tam je, jaká inspirace tam je mezi námi ženami, tak věřím, že ty zralé ženy předávají tu zralost těm mladoukým, který se hledají, který teprve nacházejí tu svou cestu, aby to vyzařující ženství třeba přivedlo krásného duchovního partnera do jejich života. A tato témata já s velkou radostí otevírám, protože je žiju. V podstatě všechno to, co předávám, tak žiju. Nemohla bych si něco vymýšlet a naučené, vymyšlené předávat. Vlastně to, co všechno v kurzech předávám, je to, co jsem si odžila, to, co jsem v meditacích promeditovala a to, co vlastně na sobě mám vyzkoušeno a vím, že to funguje a že to pomáhá a že to třeba může být právě tou inspirací. Děkujeme. Děkujeme moc za inspirující slova a přeju vám, ať se vám daří úplně ve všem. Mnohokrát vám děkuju. Stejně tak já moc děkuji za pozvání, za to, že tato televize je stále tím prostorem, tím vysílačem pro druhé, že přináší inspiraci v rozhovorech s lidmi, kteří mají co sdělit, mají co říci. Je to také velké požehnání a děkuju za to, že jsem se tady, myslím si, že vlastně skoro po těch 9 letech zase s vámi mohla setkat a bude mě potěšením kdykoliv jindy. Já srdečně zvu všechny diváky a posluchače, aby přišli do Léčivého divadla prožít to vše, o čem jsem tady dnes hovořila a ať vás Pán Bůh provází na vašich cestách.